Tak, ahoj všichni, vítejte u dnešního digitálního malování. A jako vždycky, když už to znáte. Já tady jenom skopíruji takový ten odkaz na Facebooku, aby lidi věděli, kam se mají připojit. No už je tady někdo brblá, že už mám zpoždění. No mám zpoždění minutu. No, není každý den posvícení, no. Tak, já jsem to kopíroval, takže můžou se všichni začít veselé připojovat. A myslím, že jsem tenhle týden přijal i nějaký nový členy, tak uvidíme, jestli se nám připojí někdo nový. Bylo by to prýma. Tak, ještě to tady hodím na Google Plus naší skupiny. Tak. Nazdar. No, člověk má tady po první minutu zpoždění a už je tady z toho takový skandál, to je hrozný. Co? Dvě minuty, to snad ani ne, to není možné. A to jsem si zrovna dneska říkal, že když tu minutku nebo ty dvě minutky budou pozdějiš, tak se nic nestane, že stejně všetci chodí o 4 hodiny pozdějiš. Tak, počkej, já tady začnu sdílet aj nějakou obrazovku. A ty je něco vidět. Momentuju. Tak co, jak se vede? Co novýho? Jsi tam? Už jo. Tak co, nějaký nový díla, vele díla a tak? Vůbec jsem neměl čas, měl přes čas ještě ke všemu, kvůli práci. Aha, právě jsem si to říkal, že v té facebookové skupině, že jsem tam jediný, kdo tam jako to, tak jako postuje něco. Už mi to začíná být trapný, že? Že už je to jedno takové jako jednostranný. Já jsem se dneska zaplatil modelku. Pustě. Takže na napocení výšak různý úhly a tohle. Tak se jí zeptám třeba, jestli bychom to nemohli využít. Jako modelku teďka přímo na tuhle sešnu? Ne, na tady tu sešnu. Prostě jsem si objednal takový kámoškový, protože říkám, že mám nějaký finanční problémy. Říkám, hele, víš co, tak ti nechám vydělat. Potřebu, protože mám problémy. To ne, jakoby, aby se sehnala de facto jeden model z různých úhlů. Tak říkám, portrét je prostě, dejme tomu kolem dokola, prostě, víte, aby si se mohl jakoby, podívat, kde končí rty a nos a tohle. Tak jako říkala, jo, tak ti hojím dík, víš, jo. Paráda. To zní dobře, to zní zajímavé. To bys mohl streamovat, to bychom mohli všichni tady z toho něco mít. No to jsem myslel, když dám, že přijdu na fotit, víš? A potom budu mít vlastně fotky z různých úhlů a to. Jo. Takže jako fakt nehodlám jakoby nikoho zdržovat na nějaký reálný kreslení, nehledě na to, že bych se asi nedoplatil, jako. To asi jo. Kdo má dneska čas jen tak jako, nevím, dejme tomu 3 hodiny sedět někde před kamerou, že jo? A jako poslouchat, ty vole. Já nevím, dala jsem udělal menší prstou, nebo jo? No, většinou studentky. Tohle je další. To, co jsem chodil na ty večerní kurzy kresby figurální, tak tam byly nějaký studentky, byly mladý holky. Nevím teda, kolik jako měli jako nějaký plat nebo tak, ale
Ale asi něco měli, protože jinak by to asi nedělali, tak nevím. Hele, já tady mám to, takového toho dřevěného manekína na stole, takže já tak dělám figurální kresbu s manekínem dneska. Dělám někde v šupliku krát ruku dřevěný. No, ruka je taky dobrá, o té jsem taky uvažoval. No, chyba to nějak povídá, ale. A hlavně koupil jsem jí kdysi u Větnamců, člověče. Aha. Dal asi 2 kg. Já jsem taky to koupil někde na internetu od Větnamců, nebo co to je, na AliExpressu od Číňanů. Taky to bylo za strašně levno. Jinak jsem do toho nechtěl investovat. Tak už tady máme Martina. Jo, já se pojedu něco zvolit. Já jsem si právě říkal, že zkusím dneska něco jako ze svého okolí. Původně jsem měl v plánu, že bych zkusil jako něco tady jako místnost, ale to se mi dneska fakt do toho jako nechce pouštět do takových větších akcí. Ano, to by bylo hodně dlouho, nehledě na to, vidět ten umělecký ten jako název. Ahoj. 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 Ještě jednou ahoj. Ještě jednou ahoj. Jak se vede? No, já jsem jako dneska, teda jsem tam psal jako volný téma, takže kdo chce, co chce. A já tak jako za sebe jsem si dal takový challenge, jakože to, že namaluju něco tady, jako co mám na stole nebo ve svým okolí. Jasně. Takže já se tady snažím malovat toho manekína dřevěnýho, co tady mám postaveného pod lampou. A vždycky, když jdu kolem toho manekína, tak já tak jako si s ním hraju, vždycky ho postavím do nějaké pózy a říkám si, jak se mi to povedlo, jak si tu pózu určitě někdy jako nakreslím. A pak si už nikdy nenakreslím a zase to změním po čase. Chudák manekín. Já bych to takhle, ale dneska to je jaký problém. Abych měl i nápady, no. Ale takovou tu, ten finální pohled, ten budu muset vymyslet. Finální pohled? No takovou tu, jak to říkají. Ten celkový záběr. No. Já si tady dám zatím takovej tenhle ten, jako, abych tak řekl, jako skicu. Pak to budu nějak jako zpřesňovat. Sotra. Ještě taky budu muset občas popřepínat, aby viděl, co tam děláte vy. No, Martin tam zase volí nějakého historického panáčka, ne? Jo. Něco odpočinkovýho. Teďka jsem něco maloval a maloval jsem a maloval a chvíli to bylo horší a chvíli to bylo horší, až jsem to smazal. Já jsem to teďka, který si den jsem právě si čmrknul tam tu fotostudiu, tu ženskou, ten portrét, jak jsem to dával na web. A tak jako většinou, když už teda se takhle večer k tomu dokopu, tak ještě to rovnou aj streamuju, abych měl záznam, že teda jsem, jak jsem to dělal. A jak jsem tam postoval to video, tak jsem si říkal, že zkusím to nějaký něco ve stylu youtuberů, že tam zkusím k tomu nějaký moudrý řeči a komentáře. Tak nevím, zatím jsem neslyšel žádný feedback nebo nějakou zpětnou vazbu. Ale mně se to líbilo. No. Jsem se dopustil. No. Celý jsem si doposlech. A říkal jsi, ty vole, ten žvaní. Pohodě. Já ještě teda mám v plánu, to už jsem říkal taky kolikrát, že bych chtěl udělat recenze, nebo ne recenze, ale taky jako review těch mých knížek, co mám, protože si myslím, že mám některé knížky, které třeba nejsou až tak úplně známé a myslím si, že je to škoda, že jako fakt některé bych určitě doporučil. Jako překlady?
Cože? Nebo nevím, co je to review, nebo to slovo. No jako takovou jako ukázku nebo vysvětlení, něco jako recenze, ale není to přímo recenze, je to spíš takový jako, co je review? Nevím, review prostě, no. OK. Prostě vysvětlení, ukázku, jaký knížky mám, o kreslení, o malování, a že bych k tomu něco prostě pověděl na YouTube. Taky trošku dodal nějaký zajímavý obsah teda. Já se podívám, co tam dělá Jato. Nic? Jato dělá, nedělá nic. Jato tam dělá tečky, šmouhy, putíky. Tři tečky, čtyři, pět. Tři tečky. Šest. Teda já vždycky, jakože začínám nějakou jako jednoduchou, aspoň tak jako vstupit do kresbičkou, abych aspoň si to nějak rozvrhl. A zrovna dneska, když teď dělám takový složitý téma, takovouhle pozici, tak jsem se na to vykašlal a teďka koukám, že to je úplně špatně. A hrozně se mi to nechce celý předělávat. To je pech. To je situace. To je situace prekérní. Vůbec. A já to udělám tak, že budu valit na tvrdo. Jo, a zkusím to ještě teda udělat tak, dneska, že zkusím vyvážit tu barevnou, jak se to jmenuje, no prostě vyvážení, že prostě stín bude studený, tudíž modrej, a světlo bude teplý, tudíž žlutý. Tak. Co já zkusím teda taky. Teď jsem to vymyslel. Ale pozor, chce to teplou žlutou, protože žlutá může být i taková jako ošklivá. Studená. Jo, hned to vypadá líp. No tak jak zkusil ještě něco jednoduššího. Jednodušší houkáš, počkej, podívám se k tobě. Nějaký portrét, myslím. Jsou nejjednodušší. Je nějaký vlajkonož, ne? Ale má meč a tu sekírku, nebo co? To se mi líbilo, jak bylo v tom ve hře o trůny, jak tam se ptala ta, už nevím, Ygritte, toho Johna Sněha, a ptala se ho, co dělají ti trubači, nebo ti nesou vlajky v bitvě. No a John říkal, nic, no prostě vlajky, to je jako velká čest, když někdo nese vlajku. A ona se ptala, jak bojujou? No nebojujou, prostě nesou vlajku. No, aha, tak takový bych chtěla potkat, nebo tak nějak to tam bylo. No tak oni dělají ty velitelský pozice. Ti vlajkonoši? Taky můžou.
jsou třeba zástupci velitele, to znamená, že on nese vlajku a dává rozkazy některým, může tou vlajkou třeba něco značit. Taky může dávat nějaký rozkazy, kouká se na to, jaký je přehled, informuje velitele, co se děje, co se mu nelíbí. Důstojník to je prostě. No já teda jsem myslel, že ty historický tyhleti, že byly ne, úplně k hovnu. No, že to byly fakt jenom prostě nosiči vlajek, že ty tam byly jenom jako na to, aby po nich mohl někdo střílet. Je to sice trošku jako plýtvání mi to zní, ale jako možný je všechno, já nevím. Si myslím, že ne. Někde si tak... to možná něco přečtu, abych ti to mohl vyvrátit. No, tak ty to nevíš, já jsem myslel, že to víš. Tak to... Čekaj, co dělá já to? Hustě, nějaký skřet nebo co? Jo, ještě Martine, to jsem si tak vzpomněl, že jsem ti chtěl něco říct, ale už nevím co. Jo, nějaký ten, taky nějakou zpětnou vazbu, díval jsem se na ty tvoje obrázky, co tam máš, jasně, tak různě. Přišlo mi jedna taková strašně společná věc, která mě tak nějak potom z toho vyplynula, a to, že všechny tvoje postavičky jsou strašně hubený, ale fakt jako moc. To jsou takový chcípáci. Když tam máš třeba čarodějnici, tak OK, ale když máš třeba nějakého toho rytíra nebo co, tak si nemyslím, že by to bylo úplně žádoucí. Jo, neber to nějak špatně, to jenom tak jako, že... Já taky dělám chcípáka, dobrá, dobrá, dám si na to větší bacha. Trošku to zvětš, prostě ty proporce udělají pořádný hnáty a velký tělo, vazbu. Páka. Pořádný pupky. No pupky ne, spíš ty ramena. Pupky ty foko. Pupky nebrát. No a třeba ty nosiči kolorový u legií, tak ty byly opravdu si myslím téměř k ničemu, no. Jo? Co? Nosiči třeba korouhví v legiích, tak tam si myslím, že to bylo skoro k ničemu, i když to zase byli důstojníci. Ale tak ty měli za úkol níst tu korouhev. Tam praporu, tam zase to mělo jiný význam. Že oni šli jakoby za tou korouhví dopředu. Někde si o tom něco najdu, ať ne, ať o tom něco vejdu. Já jsem viděl někde, že třeba britské letectvo za druhé světové používali takovou metodu, že měli vždycky jedno letadlo, které bylo v nějaký hodně bombardovacích sledů, jo? Že měli jedno letadlo, které bylo prostě natřené nějak jako na divoký barvy, bez výzbroje. A všechny ostatní bombardéry se jakoby seřazovali vzhledem k tomu křiklavému vedoucímu letadlu. Jo, takže ono vlastně vzlítlo, oni se tam všichni nějak potkali, postavili se do formace, to letadlo, které bylo křiklavě natřený, tak se otočilo, odletělo zpátky na letiště a ty ostatní letadla pokračovali v té své formaci bombardovat, nebo co to dělali. Tak to asi taky bylo s těma vlajkonošema. No, možná jo. Vlajkonoši. Jsem začal to malovat obrovský portrét, heč? Zase jednou. Obrovský, fyzický? Obrovský, fyzický, ano, ano. Je jaký to, formát? Je to formát taková větší A3. To je pro mě obrovský. Tak bude.
No a tady to panáčka. Vážení přátelé, dělat přípravný skici je opravdu náhodno. Protože komu tam něco hraje? Ne. Co? Je to jde prostě líp. Muzikou. Jo. Musím úplně slabit mikrofon, možná dám blíž k sobě. To nebude odtrhovat. Dobrý, dobré. Mizerie. A to, tak když tam maluješ tu vlajku, tak ju tam dělej pořádně roztoh, ne? Rozevlátou. Ale ne, on má úplně jiný typ vlajky. Aha. On má na klackách, to se vůbec nepohne. Na klackách. To je taková klackovitá vlajka. Tady je taky. Vidět. A jo, vím, co myslíš. Taková funkční. Nepotřebuji nějaký cár toho, co nefunguje. Ale to zase tak potom nevleje ve větru, ne? Pěkně. No nevleje. Ale je to vidět a dá se s tím i bojovat. Cože, s vlajkou? To musí být úplně totální ostuda, jako když pak někdo řekne, ty vole, ten vlajko už mě přetáhl. A bylo. Spíš proti jízdě. To bych taky styděl. Mě nějaký vlajko už sundal ze sedla. Ale vím, že kámoš jezdil na bitvy. A já tam taky vlajkonoše a říkal, no já jsem neměl pořádný vybavení, abych se s těma chlátkama v železu mohl mlátit a nechtěl jsem to riskovat, tak jsem nosil vlajku. Hm? A toho asi moc nebavilo, ne? Já bych řekl, že mu to nevadilo. Ty brďo, ale teda myslel jsem si, že kreslit toho panáčka, že bude teda mnohem snažší. Myslím, že asi to dám. Já asi teda fakt jako jdu na tu kresbu. Jo, jsem na to, baví mě to. No, jdu dělat něco jednoduchýho. Jak jednoduchýho? Tak. Takže. Už to nekreslí zas. Už. Takže. Tady má takhle hlavu. Jak se to jmenuje? To je takový ten... Takový ty gesta, že? Takhle tak má tělo. Tady takhle... Ten napíchnutý, takhle nohy, takhle. Aha, tady je to, jak se to jmenuje, ta. Optická zkratka, když máš nějakou část těla, která je nějakým úhlem nakloněná třeba směrem k tobě? Asi jo, nebo nějaká perspektivní, prostě zkratka. Jo, perspektivní zkratka, přesně tak. No, tak to trošku já problém.
Tak. Tak. A tak. Pustý. Tak. Říkejte něco. To se mi spát. No to to. Je teda fakt, že mě teda taky trochu, protože já jsem... Ještě zvuk. Protože jsem dneska ještě tady do 7 pracoval. A já to vlastně říkal taky, že pracoval dneska, že? Nebo co? A co jsi dělal? Kdo? Ty. V práci? Jo. Já jsem ve skladu. Ve skladu, já taky. Ale asi něčeho jiného než ty. Jsem Amazoňák. Amazoňák. Jsi Amazoňák, tyjo. To je kde Amazon teďka? Je v Praze nakonec skončil, nebo kde? Prahy. No. No, tady v Brně ho nechtěli, vyštvali je. Taky to bylo řečí prostě, jo, bude tady Amazon v Česku, budeme mít všecko levný a budeme moc objednávat, tak jde si cosi. A myslím, že asi ne. Nebo jsou splynou z toho nějaké výhody pro ČR? Možná tak pracovní místa. Jo. Jako, když si něco objednám na Amazonu, tak nemám český poštovní, ne? Tobě to nepřijde jen tak. Bych musel být zaměstnat. My jsme tady vlastně jako překladiště pro Německo. Jsou tam na vás aspoň hodný? No, to víš, že jsou. Ob týden ty hodí přes čas. A jak jako docela dobrý. Jezdíš se ještě takovou? No, ne. Já jsem jako bojný. Já jsem u pásu, sjedu výšek svoje. A vyhovuje mi to, hele. To zní jako dost hák. Vůbec. Celý den stejný? No to je no, i taky, že to stejný, každý dá docela dobrý chyby. Jasně. Se jenom pitomně překoukneš a je to. Čím nudnější práce, tím víc chyb se dělá. Ale je to tak? Tak já tím každý práce. Je, to je na chůze. Jo, Martine, co ty to tam maluješ? Něco lehkýho. Nějaká slečna. Já slečna, ty jsou vždycky lehký. Kde jsi na ní byl? Někde jsem ji hrabal v kompu. Slečny jsou lehký. A znělo teda dost mnohoznačně. Já už ne. Jak to? Měli jsme tady na začátku dva diváky nějaký, ale už asi odpadli. Dva diváky?
No. Nás měl upozornit dřív, aspoň bychom neměli nějaký hovadiny. Tak měli jsme jenom to nejlepší. Počme. Tady u toho manekýna mě strašně tak nějak štvou ty jeho ruce. On má takový divně seříznutý válečky. A já to nikdy nejsem schopný tak nějak vychytat. Ukáž. On má takový jako takový váleček, který je z jedné strany jakoby seříznutý. Jako ze strany dlaně je tam prostě taková vlastně koukám na to teďka už jsem. Taková placka. Akorát říkám, jak se mi to nikdy nedaří to trefit. No a jinak teda na tom manekinovi jako fakt oceňuju to, že tam jsou takový ty vidět ty ty konce těch jednotlivých částí těla, takže ty tam vlastně jakoby vidíš i perspektivně, jako jestli je to zakulacený nahoru nebo dolů, nebo prostě jak, jestli mi rozumíte. Možná. Možná ne. No, taky ne. Takže prostě to mi jakoby pomáhá s tou prostorovostí trochu. Já jsem ho nemaloval nikde, já se jenom na něj mračím, že je těsně disanatomický a nějak jsem se k tomu nedostal. Aha. A na světlo si myslím, že to může být zajímavý. Když se pěkně nasvítí. Tak... Nejenom na světlo, ale i na to, na právě na ty proporce a pozice, jakože ty vlastně tím, když to kreslíš, tak s tím jako pocvičuješ. Chtěl jsem namalovat obrázek, měl jsem myšlenku, tak zkusím tu pozici. Neudělal jsem do té pozice ani hlavu, ani hrudník, ani nohy, ani ruce. Ta figurka je hrozně málo pohyblivá. A já jsem prostě tu pozici, kterou jsem chtěl, s nohama, s kyčlema nebo s rukama, vůbec jsem to tam nedostal. Jo, zrovna s tímhle máš pravdu. A já jsem se díval na internetu a existují takzvané akční figurky, myslím, že se to jmenuje. A to jsou takový jako hodně vylepšený i anatomicky přesnější, tady takový manekínci, ale stojí to podstatně víc. A tak. A zase jiný kámoš, ten byl z tady těch figurek hrozně nadšený a vychvaloval mi to. Mhm. Takže je to asi člověk od člověka. To asi jo. No, konečně něco, co se mi už líbí. První věc, co vypadá, že by mě mohla bavit dneska. A že mi i půjde. Ale si to tam nedaří napasovat. Je zajímavé, když to dělám tuškou normálně do skicáře, tak se mi to většinou krásně podaří. A když to dělám teďka tady na tabletu, tak ani ne. Teď tím, že se to nahrává. Asi ne. Elovku uděláme z ní. Yes.
to uděláš? Elfka z ní bude. No elfka. Pořádný ušiska. Jo, elfka, jo. Proti mělu. Jo, já to dělám, to je nějaký temnej elf, ne? Troll. Co? Troll. Troll? Jasně, to je typický troll. Takovej zovka. No, jasně. Jsem fan art nějaký. To je. Goblin art. Troll art. Troll. Zoo art? Troll. Troll art. No zatím je teda to dost divný, ale... To je divný. Ten ksicht. Předělat. Vyložím tu trolku, víš co, ale... Nejsou takový... Divno hustý. Taky jsem si říkal, že by se mi tak líbilo, že bych chtěl udělat tak nějaký takový ty portréty, kde třeba máš přes obličej, ti jdou nějaký stíny, jakože třeba tam máš, já nevím, větvičky, nebo já nevím, stín okna, nebo něco takového, víš, jako, že prostě tam je... Jo, to je zábavný, to mě bavilo. Jo. Když jsem to dělal. A právě... Já jsem dělal nějaký okno, myslím. A to, bylo fajn. Já si jsem jistý, jestli jsem to vůbec někdy něco takového maloval. Myslím, že asi moc ne.
Tak já už tady teda vybarvuju teďka. Malovánky. Vidíme, no. Vidíme, co z toho vzejde. No, je to takový zajímavý. Akorát teda mám to postavený jakoby vlevo, tady pod lampičkou, takže musím furt otáčet hlavu. Už to začíná bolet za krkem, jak furt kroutím hlavu a koukám na toho paňácu. Jsem nevymyslel úplně dobře. Nezdávej to. Co? Nezdávej to. Maximálně si to nebudeš moc hýbat hlavou. To je normálka, že? To jsme... My fajtí jsme na to zvyklí. Zajímavý, kde se tam bere to světlo ze spoda. Kde pak jsou to? Dneska zase holky nějak se na nás vykašlali. Říkali, že přijdou, ne? Myslím, že neříkali nic. No, když tam jedna holčina psala, že přijde. Jo. Kam to psala, ha? Jak se tam dohadovalo o tom. No. A zkoušel jenom tvojí tepěl. Co to říct? Tak a teď zkusíme přidat modrou, jo? Jako dráždili trošku ty barvy. To se podívám. To je jakože do těch hlavních stínů, že ano. Ať vidím, jak to dělají mistři. Ale to nejsem žádný mistr, to já jenom tak jako experimentuju s tím. Ale ukazoval jsem svý obrázky tátovi a pak tvý a říkal, o, ten je mnohem lepší. Takže... Které? Tvoje obrázky jsem ukazoval a svoje. No takhle. Tak tě chválím teďka. A vidíš to. Děkuju. Ale totiž tady to je ten core shadow se tomu říká, že? Když teda máš nějakou... Já to taky někde jsem viděl, že říkali, máš si udělat kuličku, a kuličku si máš nakreslit světlo. Čekaj. To dělají mistři, teda jsem viděl, jako, nebo aspoň mistři to říkají, že to tak dělají, jo? Že si tady jako nakreslijou tu kuličku, nakreslijou si, kde je nějaký ten highlight, kde je světlo a kde je core shadow. Core shadow je tam, buď to, kde je vržený stín, anebo tam, kde se normální světlo začíná měnit ve stín. Tak já. Poslouchám. Je to tak? Nebo to tak není? Já vůbec nevím, já anglicky neumím. Aha. Já se k těmhle informacím nedostanu. No prostě tam, kde je ten
hlavní stín, tak tam je prostě ten stín nejsilnější, jo? Když máš tady válec, jo? Když si představíš válec, ten válec bude osvětlený třeba tady takhle nějak, na tom válci budeš mít takhle jakoby světlo, pak bude ten hlavní stín, pak bude ten vedlejší stín a pak bude zase třeba světlo, nebo odražený světlo tam bude. Je to tak? Jo, může to tak být. Pokud jsou dvě zdroje světla a není ten stín úplně na druhé straně. Ne, to nejsou dva zdroje světla, to je jeden zdroj světla a vždycky, nebo vždycky většinou máš něco, co ti to světlo odráží. Takže vlastně tady odsáď z té jedné strany ti to svítí jakoby napřímo, takže tady máš prostě nejvíc toho světla a tady někde se ti to odráží, takže tam máš jakoby to odražené světlo, kde ho trošku. Takže vlastně tady máš nejvíc světla, kde je ten jakoby přímej odraz, tady máš míň světla, kde není úplně přímej odraz a potom, jak se ti to ten povrch zaobluje, tak ti to světlo ubývá, až pak jakoby se dostane za hranu té formy a za tou hranou je právě to místo, kde je ten core shadow, kde je jakoby ten nejhlubší stín. No a zase ten stín jakoby se rozplývá, až potom se rozplyne a z druhé strany už máš to odražené světlo. Jo, ok, ale já bych řekl, že to většinou bývá ten shadow stín víc posunutý jakoby dozadu, kde mám něco. Víc dozadu, jako jo, říkáš. Kde je koule? Najdu na internetu koule a ukážu ti to. No ono je totiž, no tak já třeba to teďka vidím na tom paňácovi, jo, když prostě máš třeba tady tu ruku, jo, a vidím, že světlo mi padá tady z vrchu přímo, protože tam je lampička, tak tady prostě kam dopadá to světlo, je to nejintenzivnější, pak se to méně intenzivní, a pak je ten hlavní stín, který je úplně jakoby nejčernější, a pak jakoby takhle uprostřed té ruky a pak na spodku té ruky je právě to odražené světlo, které se odráží asi od toho stolu nebo od čeho. Jo. Jo? Ale teďka si já si teda domnívám, že když bude. Jo, vím, co myslíš. To jsi si vybral zrovna fakt blbou teda fotku. No. Tam jsou aspoň tři světla na tom. No, aspoň víc. Ale dejme tomu uprostředku, jakoby říkáš ten highlight, ale pak dole třeba je ještě tmavší místo. Než uprostřed. Dole. Třeba tady u té koule. Když se podíváš na tu spodní část, tak je to tam tmavší než třeba tý prostřední nebo tam, kam nedopadá světlo, protože tam je absence tady tenhle. To je zrovna fakt špatná fotka, to vůbec nemůžeš vědět, jak to je osvícený. Ale tady to je, tady to jsem našel, ty správný umělecký tyhle sty. Dívej. No. Jo? Takže máš to osvícený jedním bodovým světlem. Jo. A nejtmavší je to úplně dole v tom. A ne, to neví, tam je to jakoby neví. Ten flíček. A pak je ještě jeden a ten je tam jakoby nahoře, no. Kde je absence světla. Jako tady dole myslíš, že je to nejtmavší, jo? No tak tady možná, jo. Tam tady je ta jako nejtmavší část, pak je tady nahoře. Jo, no každopádně ten core shadow je tady. To je to místo, kde ta koule už se zaobluje tak, že tam nedosvítí to světlo, ani tam nedosvítí to odražené světlo, jo? Když dáš ten druhý obrázek, tak tam je to vidět jakoby líp. Core shadow, mě teda aspoň přijde, že to je to. No, jo. Dobrý. Jo, víme oba dva, co myslíme. Jo, víme, co myslíme. A ještě teda jsem chtěl říct, jo, že třeba co máme já takovou tu knížku s tím chiaroscurem, nebo jak se to jmenuje,
tak tam v podstatě se rozlišují jenom jakoby dva stíny. Jeden je vržený a jeden je s odraženým světlem. Ten vržený stín, což je tady ten, tak ten je prostě tmavý, to je jako nejtmavší. Pak je ten s odraženým světlem, ten je v podstatě kdekoliv tenhle ten, to je nějaký středně tmavý stín. Pak máš nějakou střední barvu a pak máš osvícený světlo a pak máš highlight. Jo? Že máš jakoby, jak jsou ty values, nebo to prčí z Valéry, jo? Tak to je přesně ono. Jako můžeš mít těch valérů samozřejmě miliardu, ale tímhle se to jakoby strašně zjednoduší a pak se tím mnohem snáz, jak bych to tak řekl, snáz se ti to dělá. Jasně, jasně. To byla dneska pěkně odborná diskuze. Až moc. No, nelíbila se ti odborná diskuze? Hele, Já máte jsem z ní pozůstat. nadšený. Hele, dlouho haju. Co, nemůžeš nás poslouchat, nebo co jsi říkal? Já jsem vás nechal ve svém Jo. životě. No, uvidíme, jak to potom aplikuješ na tu tvou hlavu modrou. Ale na to bylo dobrá věc s tím vajíčkem. To bylo fakt užitečný. Jak jste kreslili. Já jsem to taky kreslil potom. Jo, myslíš kdysi dávno, Jo, kdysi dávno. jo? Jo, takový to vajíčko na talířku, jo? Jasně, já jsem kreslil to samý celý. Když jsem vás viděl, tak... Vidíš to, to je odkaz budoucím generacím. To je dobrý. Tak teď jsem měl tu pauzu, když jsme o tom debatovali a teď zase musím kroutit tou hlavou, abych viděl tu předlohu. Že ty jsi se mnou debatoval, proto abys nemusel kroutit hlavou. Ho, bez tak. Lichten. No. No. A ještě teda, já se podívám schválně na Martina, jestli tam aplikuje, o čem jsme se zrovna bavili, na čem jsme se tak pracně zhodli. Ne. Ne, vůbec ne. No totiž to, ono, jako ty základy jsou totiž tak jednoduchý, že to člověka svádí k tomu, že je v podstatě ignoruje, protože si říká, že to je přece jasný, ale Ale. protože je to jasný, tak spousta lidí prostě s tím má problém, no. Já si myslím, že to byla pro mě velmi přínosná diskuze. Co tady tam to bylo? Aha. Možná se mi vyvrátily nějaké věci, co jsem dělal špatně. A nebo aspoň vím, na co se přibližně zaměřit. Víc do hloubky. Jo, a ještě teda, vidíš to, když teda ty maluješ ten portrét, tak to ti ještě teda taky můžu říct, když teda se o tom bavíme. Počkej, když se podíváš ke mně, já tady něco nahodím. Do. Martin. Ty taky maluješ kvaze, tak se taky může dívat. Ale on má modrou ženskou, takže to je, nebo chlapa, nebo co to je, takže to je. No, Koukám na dívej. svýho panáca. Jo, když maluješ tu ženskou, tak jak jsme se teďka bavili o těch valérech a stínech, tak zrovna u těch portrétů myslím, že se to většinou dělá tak, že když máš tu osvícenou stranu té kůže, takže jo, tak tam máš nějaký highlight, nebo prostě je to světlý, jak kdesi to si. A potom máš tu stínovou stranu té kůže, kde máš tu kůži ve stínu, tak to je prostě tmavá, že jo. To je tak, tam jako vidíš. Uprostřed je nejtmavší. A uprostřed je sice nejtmavší, ale taky zároveň má největší, já nevím, jak se to jmenuje, ale je to prostě ta intenzita té barvy je, víš, jak Jasně, se... nejintenzivnější.
Takže když třeba se podíváš a hodně, hodně třeba ti děti malíři to jako extrapolujou, nebo jak se tomu říká, prostě že to jakoby zvýrazňujou, jo? Že prostě tam fláknou jako třeba i takovou víc jako nepřirozeně jasnou barvu, třeba oranžovou nebo já nevím, takovou. A ono to fakt jakoby to nevadí, protože prostě to tak je. Jo, nebo to, že vlastně jak ti dopadá světlo na tu kůži, tak tam, kde se odráží to světlo, tak tam vlastně tu barvu toho světla hlavně a té kůže jenom tak trochu. A tam, kde už jakoby končí ten odraz toho světla, tak tam to světlo proniká částečně do té kůže a odráží se vlastně k tobě směrem i s tou barvou toho, co je pod kůží, což je vlastně jakoby červený maso, takže proto je tam ten přechod zabarvený do tak jako intenzivně. Jestli mě rozumíte. Rozumím ti a rozhodně se mi tahle debata líbí. Tak to schválně zkus, jako ty tam máš teďka úplně takovou dobrou referenci, protože když se tam přepneš na to tvoje. No to mám takový, že tam nic nevidím. Jo, tak dívej, když si to zvětšíš, zvětší to. No, a podíváš se na tu předlohu, jakož to, jak to tam má nasvícený, tam ta slečna. A. Tak ty bys mohl... A, já tam mám ukazatel, zrušte Google Hangout, místě, kde s tím hejbu. Tak to dej skrýt, nebo co? A, skrýt, jasně. To je moc čtení, to jsem se ještě nedočet. No. Tak, jsem těžký dyslektik. Takže teďka, když se podíváš, tak třeba tady na té předloze to jakoby není úplně vidět, ale tam, kde ti končí, tam, kde končí ten největší intenzivní osvětlení a začíná ti ten stín, třeba na tom nose, nebo já nevím, pod tou bradou, tak tam, kde je jakoby víc masa pod tím, tak tam můžeš zkusit udělat v té tvé kresbičce jakoby tu intenzivnější barvu. Jasně, já bych řekl, že to tam i někde vidím. Třeba špička nosa by mohla být, mohla by tam být třeba nad tím rtem a na té bradě, tam si myslím, že bys to mohl udělat. Asi ne na čele, protože čelo je dost takový bezmasí. A třeba i na tom víčku, jak tam je třeba to spodní jako hodně osvětlený, tak tam si myslím, že bys mohl taky fláknout intenzivnější třeba červenou barvu. Jasně. Jako na té předloze to prostě vidět není, jo? Tam to jako neuvidíš tak zřejmě, ale když to uděláš na té tvé malůvce, tak uvidíš, jestli ti to něco dá nebo ne. Je, teď to je hezný, jak jsem to přiblížil. No, no. To asi nic nedělej. Mimochodem, ta tvoje předloha má tu hlavu natočenou víc doleva, doprava. Prostě víc pryč od diváka. Jasně. Ta tvoje se víc jakoby dívá na diváka. To je tím, že jsem jí neudělal nos. Ne. Co jsi? To Voldemortu. Neudělal tu linku. Za střední. Tady tu. A potom teda ještě takový můj drobný poznatek, když maluješ ženskou, tak když se rozmýšlíš, co jakoby s rtama nebo s pusou, tak vždycky je lepší radši namalovat menší pusu než větší, protože to pak vypadá. Já jsem slyšel, nesouhlasím. Souhlasíš? Nesouhlasím. Mám kámošku, tam měla úplně ohromnou pusu a mně se to líbí. Dobře, dobře. Určitě já dělám taky velký. To je spíš velký oči. Oči jsou obyčejné. Občas to neřeším a pak jsou takový jako ty postavičky. Oči přes půl hlavy. A není to úplně ideální. Ne? Ti můžu ukázat nějaký obrázek, kde jsem kresl oči přes půl hlavy. Máš nastahovaný. To jsou ty manga styl, ne už.
Já už jsem gestu nedělám. No tak jsem línej to zmenšit a už to tak zůstane. Třeba tenhle ten má oči přes půl hlavy. To je nějaký vyděšený Číňan, ne? Ne, nevypadá jak Číňan, když ji ho oddálím, vypadá jak Evropan. No. No, tak jako na tohle je lepší fakt jako ty oči nekreslit, ale spíš malovat a jenom tak jakože snažit se přistupovat k tomu abstraktně, prostě tam naflákat fleky a pak je třeba zpřesňovat, ale tím, že ty jakoby nakreslíš, jako vyloženě prostě ty obrysy a tak to pak strašně zdeformuješ. A pak tě to hrozně láká dělat velký přes půl hlavy. Přesně tak. No, to jsem teď maloval, to byla zábava. Ale no, to teda nedodělané. Takhle to vypadá jak takový ty starý čínský malby. Jo. No, to má styl, jako, to vypadá fakt dobře. Akorát je to tak, ještě mi tam tak jako 8 hodin zbývá. Nebo možná míň, když zrychlím. No to neměla být ani moc čínská malba, ale vlastně tomu, jakým je ta postava prostředí, tak to tomu, tak to tak vyšlo. No. Protože vlastně knižka, která se dělá jakoby na polštářkách v chrámu, tam jsem v koutě, a měla popsaný zdi, no a teďka, aby tam bylo teplo, tak měla za sebou deku, koberečky a tak, no. Jo. A v přední části učila děti, no. Tak najednou je z toho čínská malba, ani jsem nechtěl. A ještě jsem se chtěl zeptat, ty jsi říkal, že máš ten aktivní tablet s tou aktivní tou, ty máš ten Intuos nebo Cintiq, nebo jak se to jmenuje? No, asi Cintiq. Jo, Cintiq. Já jsem teďka právě dělal takovou mini studii, že jsem si říkal, že bych si něco takového pořídil. Cintiq 21. Jo. Cintiq nebo nevím. Ty Cintiqy jsou ale strašně drahý. Já jsem právě se koukal spíš na nějaké levnější alternativy. No, já jsem ho koupil za 15 před 4 nebo 5 rokama. A koupil jsem ho z druhé ruky. Stál 45. A když jsem ho viděl na Bazosoši nebo na něčem takovým za 15, tak jsem neváhal. No. No, tak to se měl asi štěstí, protože jinak to stojí strašný hrachy. No, 47 nebo 45 stál, když byl novej. No. On novej byl, já jsem ho novej dostal, jenom tam prostě někomu 2 roky ležel a nedozbal ho. Tak to byl asi dobrý kup. No jinak já právě jsem spíš uvažoval o nějakým tom, že jo, Huionu, nebo ještě jsem viděl ještě nějaký jiný značky. A ty se dají koupit třeba jakože kolem 10 litrů. Nový. Tak já si myslím, že to nemusí být vůbec špatný. Navíc je můj Cintiq a je to starší věc a když dám myš k okraji, tak už je taky odsazená. Už to není tam, kam ukazuje špička pera, ale je to třeba o 3-4 mm vedle, takže taky to žádnej extrémní jako převratný zázrak není. Spíš člověk kouká na myšku, kde maluje, než na špičku pera, no. Teď tomu tak jako úplně nerozumím, jak to myslíš, že když dáš na okno... Cintiq ke středu tý jakoby obrazovky ukazuje docela přesně se špičkou. I to jakoby pero. Ale když ho dám na bok, tak ukazuje třeba o 2 mm vedle. Špička jakoby v počítači a špička mýho pera, co je na sklo.
ukazují jinak. Jako myslíš, když ho nakloníš to pero? Ani ho nemusím. A. Ah. Ne, ani ho nemusím naklánět. Tak jak na bok? Že no? Ve středu je to, ty syntyky jsou středěný na střed a čím více dostáváš do stran, no, tak ti to ukazuje hůř. Mm-hmm. Tak ti třeba to, prvé, když hejbeš myší, tak to je třeba o 2 mm jinak, než máš hrot pera u toho tvýho fyzického. Mm-hmm. To znamená, že se koukáš na myšku, nekoukáš se na hrot toho pera. Protože to ukazuje jinak v některých těch místech. Mm-hmm. Prostě to taky neměli úplně vychytaný za ty prachy. Jsem mm-hmm. jako na to koukal, když se mi to dostalo domů. No tak, no, no. Já třeba, jak jsem už tady říkal tolikrát, já ani nemám Vakuma ani tenhle tablet, já vlastně mám ten Huion a jsem s ním úplně maximálně spokojený. Huion. Jo. Protože vlastně je to velký jako jak se jmenuje ten vakomácký, ne Cintiq, ale Intuos. Je to vlastně ten Intuos prostřední. Není to ten malinký S-kovej, ale je to ten M-kovej, ten střední. Ten, je to jako A4 nebo menší trochu? Myslím, že jako taková A4, no. Já jsem, co já můžu říct, tak já jsem si koupil pevně TAS, taky s bezdrátovou myší. A ten byl taky velký jako A4. Taky jsem s ním byl docela spokojený. A bylo za poloviční cenu, co? Vakuum, no. Jo, no já jsem jako první měl Vakuum Bambu, to byl ten maličkej. Máš to? A s tím jsem vydržel asi, já nevím, rok, pak už jsem potom začal pošilhávat po něčem větším. Měl jsem půjčený ten Intuos, ten větší, tak jsem si říkal, že jako nebyl tam jako úplně nějaký dramatický rozdíl, ale jako lepší, dělalo se na tom líp, prostě větší plocha je lepší. A pak jsem teda říkal, že za těch 10 litrů za ten Intuos prostě nedám, tak jsem se díval po něčem levnějším a viděl jsem na internetu strašně dobrý recenze tady na ty Huiony, takže vlastně on má úplně stejný parametry, nebo tvrdí, že má stejný parametry jako ten Intuos. A tak jsem si ho pořídil a v podstatě ten Vakuum Intuos stál, myslím, těch 9 nebo 10 litrů, nebo ještě pořád stojí. A tady ten Huion stál asi 1500, jo, takže to bylo jakoby za cenu v podstatě toho Bambu možná. Jo, jsem takže kupoval ten TAS a ten byl asi za 1800 a v době, když jsem to kupoval, tak Huiony vůbec jsem je nezaznamenal, že existují. Ne? Uh-huh. Nebo na českém trhu nebyly. Jo, no já jsem si ho objednal už nevím kde. Buď to z Amazonu, anebo na eBay, nebo někde tak. Jasně. Tak ono se to určitě změnilo, já jsem ten můj TAS kupoval před 10 lety. Fakt toho nelituju. No jinak ty Huiony jsem viděl, že oni právě dělají i ty aktivní tablety s tou aktivní obrazovkou. A akorát mně přijde, že za poslední dobu šli s cenama dost nahoru, že asi se tak nějakým zadařilo se trošku prosadit, takže možná, že proto zdražujou. Že už to není tak úplně zapakatel. Tak pokud jsou dobrý a tady v té věci není moc velká konkurence. Nebo vlastně není. Pak mi jsou drahý jak sviň. A Já jsem strašně chtěl tablet, který má takový ty čudlíky přímo na tom tabletu, jak ten Intuos, že jo, vlastně tam můžeš přímo čudlíkovat. No a tak mě to úplně hrozně nadchlo. Takže tady ten Huion vlastně ten má těch čudlíků na straně hromadu a dokonce tam má i jakoby přímo na té aktivní ploše nějaký, já nevím, jak se to jmenuje, nějaký hotkey, prostě místečka, kde můžeš kliknout stylusem a prostě můžeš si tam nadefinovat miliardu funkcí. No akorát teda jsem postupem času zjistil, že stejně žádnou z těch věcí nepoužívám a už dokonce ani ty čudlíky, které jsou tam přímo na tom tabletu zabudovaný, nepoužívám. Takže je to jedno. Prostě mám jednu ruku na tabletu, druhou ruku mám na klávesnici a
Mám prostě zkratky na klávesnici. Já používám jeden čudlík a ten mám nastavený jako zpět. Na tom monitoru. A jinak nic. Ještě prostě nejste profíci, no. Jo, jo, nejsem profíci, no. A taky nemám takovou tu rukavičku, jak ti profíci mají, že? Rukavičky. Rukavičky. Třeba. A? Mě by to překáželo nějaká rukavička na něco. Nejsi profík. No, nejsem, no. Ale nevím, jestli to je zrovna rukavičkou, ale... Profíci je mají, všichni je mají. Musí být cool. Jo, no. Ty vole, ty trolky, ty vole, s těma rtama, ty vole. To je úplně, ono, jak má ty zuby, vole, bokly. Jaké to patří, jo. No, s tím jedním by se možná i šťouchala do nosu. Ukáž, jak se šťouchá do nosu. No. A to děláš hlavy, nebo máš někde předlohu, podle který to pláta? To je ta modelka, co jsi zaplatil, ne? To je docela děsivý. Nebo jsi mě nešetříš, bo. Sorry. Tak dneska to je víc než malovací takový kecací. Instruktážní. Já už vím, proč mi to nesedí. No, ještě bych to mohl nakreslit. Kde mi končí stůl? By to tomu dodalo tu perspektivní něco. Já jsem v poslední dobou z těch perspektivních věcí no, ne. Já jsem hotový z toho, co dělám na obal té deskovky. Jo. A vůbec jsem mu to neměl odsouhlasit, že to budu dělat. Já jsem se na to měl hnedka za začátku vysát a dělal to jinak. Já to nebudu dělat. Jo, přesně tak. Ten mu říkal, že na to nemám. On říkal, no tak to zkus, to půjde. No, tak to šlo. To nejde, ale. No, to nejde. No to stojí za to, prostě nemám. Já teď jsem tady použil úplně profesionální techniku. Jakou pak? Tak no, s výběrem. A. Vím, že kluci to tady vždycky s tím dělali a já s těma výběrama jsem nikdy nějak nebyl kamarád a oni se mi vždycky smáli, že se tady vždycky s něčím piplám. Oni to udělali výběrem a měli to vychytaný. No já nevím, já jsem s těma výběrama nikdy nějak neto. Já je taky moc nedělám, když občas nějaký mý oblíbený umělci to dělají, ne? No, viděl jsem lidi, kteří prostě jsou schopni s těma výběrama načmrkat úplně celý ten obrázek, to je fakt jako mazec. Vždycky udělají výběr, rozostře jednu část zostracena, udělají další, rozostře jednu část zostracena. No, třeba. Teda. Aspoň tak jsem to viděl. Tak to říkali. Tak to říkali, no. Tak to musí být pravda. Funguje to?
No, zatím ne, no. Chodí to dobře, ale nese je to. Tohle byla dobrá volba, tahle auska. To není jak ten. Co, není to jak ten paňáca, že? Jo. Tam bych ještě teďka rozkresloval anatomii. Tady teda maluju hodně zmenšeně, ale to je. A tím jsem si to nepřiblížil, takže to je pěkný. Tenhle způsob mal by je docela zábavný. Od hrozně malinkatýho. Nakreslíš detaily, přidáš, zvětšíš, nakreslíš detaily, zvětšíš. Nebo detaily. Ono jak ten malý, jak detaily nejdou dělat, takže asi na tom člověk nezasekne. Jo, tečky jsou super. Budeš dělat ty pixely jednotlivý, jo? No, jako malování. To přece musíš, bo jak jsi profi. Jo. Se hecnu a půjde to. No, tyhle, řekl bych, že už to vypadá trošku. Teďka si to otoč. Fuck. Nechci to vidět. To je hrozný. A ty zuby ti ale nějak splývají hrozně. Tak teďka sprav všechno, co se ti nelíbí a... Dopít. A otočit znovu. Já na to odvahu otáčet to nemám, takže všechno se mi líbí. Ale víš, že mi to poradíš, víš? No, nevypadá to úplně hrozně. Normálně jsem cítil ten level up, ty vole. Taky bychom se měli dát na nějakou stránku level up, nebo něco takový. Já říkám, já jsem dal takový zrovna... ty příspěvky, jako tyhle ty lidi, co píšou. A cítím, že jsem postoupil na vyšší level. A... Vole, kámoš mu říkal, ty vole, taky docela pěknou věc. Myslím, že jste, jestli to chcete slyšet. Jasně. Prej, vždycky jsem tak nějak doufal, že se dotknu svého vnitřního já, ale nikdy jsem nevěřil tomu, že k tomu dojdu skrze jednovrstvý toaletní papír z Kauflandu.
Dobře, ty. Zabiják, ty vole. Že by byl nějaká asi muška leze, to je strašný. Co říkám, co leze? Muška. Nic, já už to tady nebudu šmrdlát. Já chtěl jsem jako říct, jako za dnešek dobrý, ale musím ti říct, jako oproti minulé se dneska moc nepředve. Jo. Já teda taky ne, co si budem povídat. To už je konec. Asi ne. To už je konec. Ještě se nevím, ať mu zase bude ten správný. Já jsem chtěl říct, že ti zase závidím, ale dneska... Mě nezávidíš. Tak jako závidím ti, no, ale ne tenhle obrázek. Taková krásná studie. Ale jo, já myslím, že je perspektivně dobře. Co? No, ale to... Zkrátka tý nohy jedný, mně přijde taková zvláštní tý zadní. No, ale bys nechtěl dělat po tomu, že hromadu... Já myslím, že to je... Ale vysvětlil jsi mi světlo. A to je hlavní. Teďka ze mě bude mistr. Jo. Myslím, že to bylo to. No, prostě se mi to rozjelo, no. Má tu jednu ruku. Má to všechno blbě, no. To není blbě. Tadle ruka měla být kratší, tadle ruka měla být delší, tadle noha měla být delší a tahle noha taky delší. Kdybys viděl, co jsem nakreslil před hangoutem, než jsem to teda smazal, tak by ses mi hodně smál. No, vůbec ne. Jsem kresl a najednou jsem zjistil, že to je horší, než to bylo předtím. Fuj. Ne. Mě na tom vidět pěkně to, musíš napsat, že to je studie světla s vysvětlovaným textem. Jo. Jak se to dělá? Studie světla. Jo, s tím, jak se jmenuje ten světlo. Na proporcích nezáleží. Já už tomu rozumím. Už jsem moje vystudovaný, ty vole, v trolských propocích. Bude z tebe profík. Přesně, skrze troly. To z nás teda, ne? Takže... Teda... Nevím, co je Jaroslav, jestli z něj nebude taky profík na troly, ale ze mě ještě ne, teda no. Ale mám takovou tu knížku, myslím, já nevím, jak se to jmenuje, takový ty návrhy těch fantasy postav. A myslím, že to je od Matta Dixna, myslím, že to je. No, no vidíš to, a tam je taky troll a ten se mi vždycky strašně líbil. A jako taky jsem furt jako měl oblíbenou postavu trola. A akorát, že vždycky, když jsem mu jako
načmáral, tak nikdy nevypadala tak, tak hustácky, jak prostě ty v té předloze. No, tak. Mě nejvíc na té knížce teda vadilo, že nic nevypadá reálně. Jo, no, tak je to takový z... Je to takový jako... Takový jako těžce stylizovaný fantasy. A pak, když jsem si říkal, a jaká věc je z toho použitelná? Jako, ne malířsky, ale jako technicky s tím bojovat. Třeba říkal jsem si, jo, proti tomu, tomu bych chtěl bojovat. Ten by to ani nezvedl. Ten má zbroj úplně špatně. No a jinak jako mě na té knížce trochu vadí to, že on tam úplně ve všech těch obrázkách používá úplně stejnou paletu barev a všechny jsou takový jako hnusně do hněda. Mně to tak jako připadá, že to je všecko taková hovnová paleta prostě. No, já jsem si objednal knížku a přišla mi tady ta, objednal jsem si jinou. A teďka to jako člověk odevře a čte první větu na nějaký XT stránce. No a pokud se cítíte, pokud se na to moc necítíte nebo něco, tak to zkuste omalovat a nebo odkreslit ten obrázek a pak si to vymalovat. A já si říkám, o bože, to není knížka pro mě. To je nějaká knížka o malovánek. No. Tak jsem to zabouch. A bylo. Pokud jsem to nečet, no. Tak jsem zjistil, že to je trochu něčem jiným, no. Víte co? Co jsi říkal? Co? Co kdo říkal? No jinak to já jsem viděl, že i ta Tereza, co tady vlastně byla minule nebo předminule, tak má nějaký svoje YouTube videa, kde tam něco vykládala o malování a myslím, mají o knížce nějaké. No a díval jsem se, že tam měla recenzi knížky, kterou strašně pomluvila, a tak jsem se smál, protože já mám taky, není to přesně tahle knížka, ale je to myslím od stejného autora a taky úplně nenávidím a myslím si, že to jsou vložně vyhozený prachy. Takže se shodneme. A jaká to je knížka? Já bych se musel podívat, jak se to jmenuje. A teď už zrovna po ruce nemám. Na ní jsem se koukal na nějaký video. Vás to normálně porodím, hoši. No, a co? Co z toho bude? Malé skřítě a... To bude... Chobotnička. Chobotnička. Jo, chobotnička jsou fajn. Ale teď jsem tomu dodal ještě úplně super efekt, hustě. Dobře ty, jak svítí najednou, jak se to od něj odráž. Že? No. To je co? To nejmají šťastik. Ba. Z tebe jednou něco bude. No. Vždycky říkala moje babička, z tebe jednou něco bude, jestli tě něco velkého nesežere. Něco velkého.
Jo, a ještě co se mi jako nezdálo, no, jak jsi mluvil v tom svém videu, přišlo mi, že ses tam zbytečně podceňoval. Co? Když jsi bavil o té svý malbě. To poslední video, jak jsi dával. No, a co jsem podceňoval? Sebe. A co jsem tam říkal? Ty děláš majstřštěky, nebo jsi dobrý malý. Vůbec, že nejseš, nebo něco takového. Jo, já jsem tam říkal to, že většinou mě baví dělat prostě tady ty studie a tady ty prostě jenom takový cvičný kresby, že moc nedělám jakoby nějaký majstrštyky, tím myslím jako fakt nějaký dílo, který je prostě dílo. Já, tak já si zase na druhou stranu nemyslím, protože ty můžeš malovat jakoby, jak to říct, nemusíš nikdy mít žádný jakoby velký věci, co trvají prostě x hodin nebo něco takového. A přece to může být mnohem lepší, jak většina lidí, co to maluje prostě hromadu hodin. Tak můžeš dělat věci za krátkou dobu a může to být v podstatě na mistrovský úrovni. To znamená, že... Jo, ale já jsem to spíš myslel tak, jako že když prostě dělám pořád nějaký fotostudie, tak se asi moc jako nebudu chlubit, že tady dělám prostě fotostudie, že v podstatě kopíruju fotku, jako to mi nepřijde jako nějaký umělecký dílo, kterým bych se mohl chlubit. Jo, tak jsem to myslel, jako že umělecký dílo, nebo majstrštyk, nebo to, čím bych se mohl chlubit, tak je vyloženě obraz, který namaluju, který jakoby... prostě jakoby moje vlastní tvorba, tak jsem to myslel, jo. Jasně. Prostě, že to nevytváříš úplně sám, ale... No to ne, úplně sám, jako reference jako... Ale že jenom přemalováváš předlohu. Jo. Že kdybych tam dělal v podstatě to, co občas dělám někdy já, že z ničeho namaluju obraz, pak to teda občas stojí za dvě věci, ale je to potom čistě toho člověka, no. Jo, prostě jako takových věcí, který vyloženě, že bych někde ukázal a řekl bych, tohle prostě je nějaký moje veledílo, na který jsem hrdej, tak jako mám pár takových věcí, ale jako není to jakoby moje hlavní produkce. A moje hlavní produkce jsou tady takový ty večerní hodinový prostě čmrkanice, který dělám, protože mi to prostě baví. Jo, ale není to nic, jako čím bych se mohl prezentovat jako nějaký umělec nebo já nevím. Já si to úplně nemyslím. Klidně bych se tím vejt tebou. Tak neděláš prostě nějaký... No, stejně tak jako, když jsem přemýšlel, že bych třeba se tím, nedej bože, živil nebo přivydělal, tak jsem přemýšlel, co teda vlastně jako vytvářím. Jo? A jakože největšinou největší zájem je buď to o nějaký ilustrace, nebo nějaký concept art, nebo prostě nějaké jako obrázky, který vyloženě jako vytváříš ty, jo? Nebo prostě něco jakoby novýho. Ale nějaké jako fotostudie prostě nikoho nezajímají, to je jako k ničemu, jo. I třeba ty portréty taky moc jako nějak nefrčí, když jako portrét ještě jako má nějaký smysl, že? Já bych tamhle tam... Vždycky to můžeš, tak uděláš fotostudii nepřesnou, takže to nikdo nepozná a bude z toho ilustrace, no. Jo, jako, jo, jde to, no. Jak říkám, no, já prostě jako nejvíc produkuju tady takových prostě skicoidních prostě obrázků nebo takových rychlejch čmáraní nebo těch fotostudií, který mě prostě baví. Za tu hoďku nebo za ten večer prostě to jsem schopný nešmrkat. Vypadá to jakž tak, dá se s tím někdy prostě... I, tak dejme tomu, i že třeba to někdy vypadá dobře, že se tím dá chlubit, ale to je tak všecko. Jako není to nic vyloženě světoborného, s čím bych třeba nevím, mohl uspět někde na level upu, nebo já vím prostě, jo. Tak jsem vymyslel. Tak když to maluju 9 hodin, nebo 12. To já právě takovou výdrž nemám, jako já když maluju nějakou věc a strávím nad tím třeba dejme tomu 2 nebo 3 večery, tak už si myslím, že to je prostě takový moje maximum, jo. Já prostě nejsem takovej
z těch, co by vydrželi si s jedním obrázkem piplat prostě tak dlouho, dokud to nepřivedou do nějaké dokonalosti. Ale já můžu teda říct za sebe, že jakmile je to víc jak 14 hodin, tak mě ten obraz přestane bavit a už bych to rád neviděl. No, a pak když mám tam to jedno dílo, který jsem dělal přes 50 a to stojí za hovno, no, tak no, ale já si myslím, že i to je jakoby ta součást toho mistrovství, že prostě ten, když někdo je jako fakt dobrý, tak prostě i dobrý v tom, že sám sebe je schopný donutit, nebo že prostě se na to soustředí tak dlouho, dokud je potřeba, dokud to prostě není hotový, nebo dokud to nedovede do nějakého stádia, kdy je s tím spokojený. Jo? A to neplatí jenom pro malíře, že jo? To platí pro kohokoliv. Třeba já jsem se bavil s bráchou, který je teda hudebník, hraje na kytaru a hraje v nějaké skupině, není to teda nic známýho, ale prostě taky koncertuje občas. A jako na kytaru hraje třeba kdekdo, ale abys natočil nějakou desku nebo aspoň nějaký single nebo něco, tak musíš mít jako výdrž a být schopný to hrát prostě milionkrát a budeš to hrát prostě tak dlouho, dokud to nebude perfektní. Jo. A když jdeš třeba do toho studia, tak jo, tak o tom to prostě je, že to je jakoby, že prostě musíš být schopný jakoby zvládnout i tu rutinu, nebo prostě tady to, co k tomu patří. Ty maluješ každý den, nebo maluješ docela často, a tak jsou to rychlejší věci, no tak budeš dělat věci majsterštěky za 2 hodiny, no. Ale jo, jako to já s tím jako problém nemám, akorát říkám, že prostě asi to není zatím úplně ten správný asi obsah, nebo já nevím. Jo, nebo aspoň prostě, já nevím, no. Je to taková cesta, já. Jo. Představy. Teda teď jsem to dělal, ale... No a tam ten druhý kill prostě mě nespojí, taky se... Tak jí ho zlom. Se dá vidět. Zlomený kly jsou sexy. Maluješ ještě, nebo si teď s náma jenom povídáš? No a teď zrovna jsem odložil pero, takže teď si zrovna jenom povídám. Nevím, panáčka už jsem tady tak jako... Jasně. Zavrhnul a uložil a nic nového se mi... Zlomil ladním pacičku, nebo? Ano, nic nového se mi teď začíná nechce. Já teda musím říct, že ty vaše videa a to mluvení s tebou o těch věcech mě hodně posunulo. No, no tak to jsem rád. Jako mě by třeba zajímalo, kdyby to viděl tady ty naše sezení někdy fakt jako nějaký profík, prostě nějaký borec, který třeba se tím živí a třeba tam vede ten level up, já nevím, jak se jmenuje, tak jako co by na to řekl, jako jestli třeba... Co je to za bandu nubu? No, jestli to jako dává smysl. Já myslím, že by se ho neřekl. Já jsem viděl ještě takový ten... Občas jsem na to koukal, myslím, CG Cookie se to jmenuje, takový kanál, jestli to znáte, na YouTube. To jsou taky takový borci, co dělají něco podobného, nedělají teda vyloženě jako hangouty, ale dělají něco v tom stylu, že prostě oni vždycky stanoví nějaký téma, myslím, že jsou 2 nebo 3, a že to mají jako vyloženě jako takovou jako vzdělávací show, jako o digitální malování, že prostě, že si zvolí to téma a teďka prostě jeden třeba vykládá něco svýho, nějaký rady, typy, jak jde si, co si, pak se třeba přepsnou na druhýho, ten tam čmrká něco jiného, zase jako vykládá nějaké svoje věci a tak, jo, že to je takový spíš instruktážní jakoby videa. Že to je spíš pro diváky, no. Jo, že tam vlastně se toho ti ostatní neúčastní. To mě by asi bavilo. Já jsem schopný sledovat v podstatě jenom ty speeding malby, protože jak jim nerozumím,
tak nejsem schopný vydržet u toho, jak kreslej v reálném čase. Když tomu něco mluví, tak bych to, klidně zvládnul. Jo. Jo, jinak jako už taky kolikrát jsem viděl prostě nějaký reakce, že tady ty naše digitální hangouty jsou jako prima, ale že by jako taky spíš čekali někteří lidi od toho víc, jako by to soustředění prostě nebo probírání nějakých konkrétních témat a spíš to vzdělávání, že někdy fakt je to vyloženě prostě jen takový pokec a to ty lidi asi tolik nebere některý, nebo nevím. Ale představ si jinou věc. Ty maluješ, děláš hangouty, nebo kolikátej to máš hangout? No, nevím, už moc. No, a kdybys na každém vysvětloval, co děláš, co probíráš, tak by ti z toho vyplo v hlavě. To asi já, no. Já jenom chci říct, že oni z toho jednoho hangoutu nedostanou prostě tolik informací, protože ty informace jsou řesetý do nějakých, já nevím, 120, 160 hangoutů, nebo možná míň, možná víc. Nebo nějakých těch věcí, kdy se o tom bavíme. To znamená, že jakoby to úplně ani nejde, aby jsme se o tom jakoby víc bavili, protože jednou probereme na 10 minut tohleto, pro druhý probereme na 10 minut támhleto a příště se o tom už prostě bavit nebudem. Jo. Hele, je 73, jestli teda dívám se tady na adresář, tak těch hangoutů tam je v tom adresářu nebo playlistu 73, takže už jich bylo fakt jako moc. A tak jako to, byly časy, kdy jsme prostě dělali fakt nějaký tematický a zkoušeli, snažili jsme se něco řešit. Tak to jsou ty, o kterých jsi mluvil, že ti něco dali, ne? Jasně. No. No a tady takový ty ostatní, u kterých se víc jako spíš kecá, nebo tak nějak na tak pohodu. Tak, já tenhle ten hangout vidím, jako že jsme probrali kouli, jako jeho dobrý. To může být pro ostatní zajímavý. Jak funguje tady ta věc. Navíc. Nevím, já toho moc nepřečtu, já toho spíš namaluju, nebo odkoukám, takže ode mě se moc nových věcí člověk nedozví. No. Ty už tady v podstatě říkáš po každý něco. A už se opakuješ, tak je to... Jo, to právě jsem si říkal, že... máme povídat novýho. Že jestli nemelu furt to stejný okola. No a to je to, jak jsem říkal, ono prostě ty věci, ty základní věci, ty jsou pořád stejný. A co jako jiného chceš dělat? Nějaký no, hodně vyspělý třeba metody nebo nějaký techniky nebo tak. To je stejně všechno založené na tom základě a dokud nezvládneš ten základ, tak nemá moc smysl řešit nějaké další věci. A ty základy můžeš pilovat až do smrti klidně. No, tak když sem dojazí někdo další, někdo... Já vám třeba můžu povykládat o tom, jak dělám prokresbu, na co se u ní zaměřuju, nebo jak tam dělám objem. No. Ale to je tak jako všechno, protože se v ničem ostatním necítím, že bych byl nějak dobrý a ani v té prokresbě to asi nebude nic slavného, ale vidím, že v ní většina lidí prostě dělá hromadu chyb. No. Tam se třeba uvažuje tím způsobem, že je to volný. To znamená, že nemůžeš udělat, dejme tomu, když půjdeš do stínu, tak tam bude textura nejvýraznější. Protože samotná ta prokresba je tmavá, to znamená, že když jí tam uděláš tu texturu jakoby výraznější, tak ji uděláš zároveň tmou a zároveň tam uděláš ten stín najednou. Uděláš tam vlastně dvě věci najednou. A zase na světle nemůžeš dávat jakoby ty texturové věci, nebo tam zase mizí. A to je třeba při jiných technikách, to je jiné trochu, no. No.
To bylo, myslím, docela dobře popsaný v té knížce, ne? Jak kreslit fantazii, co si, ne? Jak kreslit fantazii 2, nebo tak nějak se to jmenuje, pro kresba. To je úplně skvělá knížka, teda podle mě. Jo, s tou texturou to má každopádně něco do sebe, no. No, o kompozicích se mnou bavit nemůžete, když to neumím, no. No a jinak ještě teda jsem uvažoval, jak jsem měl teďka to poslední video s tím komentářem, že fakt asi udělám ještě video, kde natočím, jak se prostě čmárá tady na tom tabletu. Protože fakt jako lidi to, tomu prostě nerozumí, nechápou to a strašně to zajímá. Mám třeba takové zkušenosti jako docela výtvarníci, co by tomu mohli rozumět, nebo prostě řeknu, digitál, to tam pomaluješ, nebo náš učitel na malbu na minulou. Digitál, ti tam vykouzlej úplně cokoliv a pak nenamaluj vůbec nic. Prostě tomu třeba vůbec nerozuměl ten můj minulý učitel na malbu. Prostě pro něj to bylo digitál, neexistuje bullshit, jenom protože se to dělá jinou technikou než tradiční, no. Jo, ještě teda, Martine, my jsme se bavili minule, myslím, že jsem říkal, že mám nějaký odkaz na stránky, kde autoři literárních děl poptávají ty ilustrace. A už teda nevím, poslal jsem ti to, nebo už to nechtěl, nebo jak jsem se... neposlal jsi mi to, zapomněl jsem na to. Aha. Neviděl jsem to, že bys... Jo. Jestli to teda máš, pokud to nemáš, tak to neřeš. Jo, mám to někde, já jsem právě na to narazil v mailu, protože já si to tam ukládám. Akorát teda je to v angličtině, jestli ti to nevadí. Aha, tak jestli ta celá stránka je v angličtině, tak mě to nemusíš posílat. Opávám se, že ano, jmenuje se to Illustrators for Writers Who Can Draw Discussion. No, tak to neřeš. Jo. Já na to prostě, pro mě to je neidentifikovatelný text potom a já se přesto s jiným člověkem nedostanu pořádně. Jo. No a který právě bejvalka, když letěla do Anglie, ne? A prej ty vole, cílem všude všechno anglicky napsané, kde lidi kecali anglicky, no hezký, a najednou ty bude mámo, hoď mi klíče. Co? Jo, ještě teda jsem si tak vzpomněl na jednu věc, co jsme kdysi řešili na těch hangoutech, že bychom mohli udělat i nějaký společný projekt. Tím projekt myslím jakoby cokoliv. A já jsem jednou přišel s takovým jako návrhem, že bychom mohli udělat kalendář. Akorát, že problém byl v tom, že samozřejmě nikdy se nikdo nějak nebyl schopný dát dohromady, aby jsme vyplodili prostě dostatek materiálu, který by se do toho kalendáře dal dát. Hele, já budu tisknout Texasa. S mýma obrázkama. Kostma. To jsi říkal, no, minule. Můžeme udělat Texasa s hangoutem. Hele, nechcete spíš radši vytvořit česko-anglický webík, ty vole, který by byl jako zrovna třeba fotkama, ne? Jak
na fotení různý ruce v nějaký poloze, nebo tohle, víš, jako takový rady pro ty začínající úplně. No, jako myslíš, s referencama? No, spíš jako víš, jako ten, když máš knížku, nevím, jak kreslit mangu a tohle, tak to trošku víc jako probrat, víš. Je, protože to tam jakoby chybí na tom českém internetu a jako bych řekl, že by to... No, tak chybí docela hodně. No. Nevím, jako je fakt, že na tom českém internetu, kdykoliv jsem hledal něco o digitálním malování, tak jsem toho našel fakt jako pomálu. Já, když jsem hledal digitální malování jako v Česku, tak jsem našel jenom tebe, no. Aha. Tak já jsem prostě za tady to hrozně rád. Nebo pak, no, digitální malby jenom tebe. Jo, ale ještě nad tím přemýšlím, tak já jsem vlastně tady ty digitální hangouty vyrobil, nebo vymyslel sám pro sebe, protože jsem neměl s kým o tom mluvit, tak jsem řekl, že prostě něco musím zorganizovat. Ať se mám s kým o čem bavit. Asi dobře. No, no jinak to, já jsem teda, jo, ty jsi říkal Pexeso, já jsem uvažoval právě o tom kalendáři, pak jsem si říkal, že na to kašlu, že teda nepotřebuju na to nikoho dalšího, že nějaký kalendář zvládnu sám. Akorát jsem se nikdy nebyl schopný dokopat do toho, abych fakt jako něco vyplodil. No a teď poslední dobou jsem jako zvažoval třeba nějakou jako publikaci, prostě nějaký knížku, nějaký sborník nebo magazín nebo něco takového, víš, jako prostě tištěnýho, jako mně se vždycky líbilo, jako mě ty dílka jako někde na papíře, aby to bylo jako fyzicky někde viditelný, aby se s tím mohl chlubit, nebo abys to mohl někomu dát. Akorát jsem zatím nevymyslel úplně jako co. Jak to ale natisknout, tak to mezi ty lidi dostat, aby to někdo... To by muselo být, to bychom podle mě měli hrozně málo výtisku. Nebo ani nevím, jak bychom to tiskli pomalu v takovým. A tak jako já s tím nějaký zkušenosti mám, ale to, jo? Jako to jsem, jo, to jsem spíš uvažoval třeba o nějakým startupu, nebo ne startupu, jak se to jmenuje, ty... Jasně, startup nebo něco takovýho. No, jak máš ty stránky, kde prostě se necháš nejdřív nafundovat. Startupy nebo nějaký startovače nebo nějak tak. Je to... Jo, jo. Ale to zase jako potřebuješ, buď to chceš jako udělat ve velkým, a pak potřebuješ fakt jako pozhánět nějaký fanoušky nebo prostě nějaký lidi, co by si to fakt koupili, takže musíš řešit prostě reklamu a takhle. No a nebo to stačí v malým vydání, pak to třeba vyjde dráž, ale máš třeba jenom pár nějakých výtisků pro vlastní potřebu, který můžeš třeba rozdat známým nebo rodině nebo tak. Takže jako to jsou různé možnosti, jo. Ale zase prostě jde o ten obsah, jo, jako já si myslím, že jako nechat to vytisknout, ať už to bude cokoliv, tak to jako je to poslední, jo, vždycky jde hlavně o to, co do toho nadspěš. Aby to za to stálo, no. No, to jo. Jsme dost dobří, aby jsme dokázali udělat časopis, aby, nebo knížku, aby to za něco, no občas, když vidím některé ty knížky, tak jo, asi bychom byli. Ale... Tak já jako spíš to než být... magazín bych teda no. Šel do nějaký knížky, do něčeho. Jako ono to může být klidně tak třeba... Nebo časopis jeden, no. Třeba jenom jeden výtisk. Protože já si nedovedu představit, že bychom udělali, že bychom měli dost materiálu, aby jsme napsali prostě toho víc, no. Jo. No já jsem jenom chtěl říct, že co jsem viděl, tak třeba někteří ti malíři dělají to, že ty svoje dílka jakoby nadspou do knížky, jakože to není knížka jakože s textem, ale je to vyloženě jenom knížka, kde máš prostě na jenom ty jednotlivé obrázky, něco jako sborník nebo prostě taková sbírka děl, no, že vlastně není tam toho moc ke čtení, ale je to spíš, že si tím můžeš listovat. No. Tak to si myslím, že třeba by šlo. To by asi šlo.
Já zase nevím, do takovýhle věci kupuje, protože nikoho takovýho upřímně neznám. No jasně, no. A tak jak říkám, jo, tak to zase by třeba mělo smysl jenom, když bys to chtěl prostě dát, já nevím, známým, příbuzným a tak jenom pro vlastní potřebu, protože abys něco takovýhodle fakt jako prodal, tak musíš prostě být známý. To jako asi jen tak z ničeho nic neuděláš, jo, 1000 výtisků. Tak nemusíš se dělat 1000 výtisků, stačí něco do stovky. Ale stejně 100 výtisků je hodně, no. No, to budeš mít problém. Tak to záleží zase, že jo, když máš víc autorů, jo. To je pravda, když tak by bylo víc autorů. Tak se to nějak nazbíral. To já bych, kdybych teda něco takového, tak bych tam aspoň radši bych udělal něco, kde bych vysvětlil, jak jsem postupoval, popsal to, jak jsem postupoval, třeba nemusí to být žádný sáhodlouhý texty, ale rozhodně bych tam třeba udělal aspoň za každého člověka, za každého autora malej tutoriálek, jak pracuje, jak s tím maluje. Jo, no to záleží zase na koho to chceš mířit, že jo, pokud bys to měl pro ty svoje známý a no, tak tam bude jedna stránka textu, jak to maluješ, a pak tam bude 10 nebo 5 tvojich obrázků, pak tam bude druhý autor, jedna stránka, jak maluje, jak postupuje, jo, popsaná, a pak dalších 5 jeho obrázků, takže to můžou mít i tady ty lidi, co? Jo, no já jsem chtěl říct, že většinou tady ty lidi to asi nebude zajímat, jak vlastně jsi to maloval, že jo, těch jsou, no, nevím, jak, no, ale proč ne? No, i spoustu tvojich známých by to mohlo zajímat, aspoň si přečíst jednu stránku o tom, no. Jo. No, když už to vidí, když už se chce podívat na ty obrázky, tak si o tom bude asi ochotný i něco přečíst. No. Nebo tohle, to si myslím teda. No já jsem uvažoval o tom kalendáři, protože třeba udělat takový kalendář, není to náročný, není to ani drahý, akorát prostě potřebuješ mít nějaký ty obrázky, takže já jsem tak jako zvažoval, že třeba bychom, kdo by chtěl, jak bychom se třeba domluvili a vybrali bychom nějaký věci z tvorby, víš, jako že bychom nemuseli malovat nic extra novýho kvůli tomu, ale prostě klidně něco z historie. Prostě nejlepší to, co jsi namaloval. A třeba. A prostě bychom to naflákali do toho kalendáře, který stojí, co já vím, 100, 200. A to by se dalo. Kalendář dáš, co já vím, rodičům k Vánocům a bylo by, nebo si ho postavíš na stůl v práci. A že svým šéfem, až budeš podávat výpověď. Co bych udělal, já? Já jsem viděl, myslím, že na tom portálu, myslím, že draci info nebo draci.cz, nebo nevím, jak se to přesně jmenuje. Tam to dělají. Tam to dělají, no. Kalendář. Přesně tak, oni mají svoje fórum, kde vystavují ty svoje dílka a z těch nejlepších udělají ten kalendář a ten kalendář pak prodávají. Jo. To dělají a kreslají tam i lidi, co se tím živí. Jo? Jo, ta jedna holka, jo. Aha. Nevím, kolik ostatních, jestli se někdo další tím živí, ale vím o jedný, co jo. Alena Kubíková se jmenuje, myslím, nebo to. Aha. A ještě teda teď tak jako přemýšlím nad jednou věcí. A ta není nějak extrémně lepší než třeba my, nebo je lepší než. A má si trochu větší fantazii, ale třeba jakoby technicky, prostě, že by byla nějak extrémně dál třeba než ty, to si nemyslím. No, já zase jako nemám úplně rád tady takovýhle srovnání, protože to je dost takový. No, je to dost pocitový, no. A jo. Špeci to vychladnej z růda.
To jsem to chtěl říct. Jo, chtěl jsem, jak jsi říkal, že udělat buď to ten časopis nebo něco pro ty začínající. A ty někoho takového znáš třeba, kdo začíná s tím digitálním malováním nebo tak, protože já třeba si vůbec nemůžu představit, kdybychom chtěli něco, nebo kdybych já třeba chtěl něco takového vyrobit, tak jako komu nebo jak to jako nabídnout, nebo jako... No, já taky ne, no. No? Ale jako před pár lety, kdybych to někdy našel, tak bych si to hned koupil. No. No, tak musel bys to nabídnout na nějaký třeba, to bylo úplně nejjednodušší. Ale to nějaký se já nesalím babi. Jak se to dneska dělá na Facebook, velká skupina malování nebo něco takového. No. Tam bys to musel asi nabídnout. A počkej, to už máme, nějak moc to nefunguje. Co máme? Takovou skupinu na Facebooku. Ale musíš do nějaký skupiny, kde je 2000 lidí nebo něco takového, tam to nabízet. Nemůžeš to nabízet někde na nějaký? Nebo můžeš, ale... Já s tím do Německa zajel. Nevím, já zase jako... Další věc, že nejsme profíkové zatím ještě, že se tím neživíme a dělat něco. No to jsem zrovna chtěl říct, že právě to máme jako zábavu, takže jako mně přijde, že to je takový trošku zbytečný vymýšlet prostě jak na tom, jak to co nejvíc rozšířit nebo na tom vydělat, spíš jako bych to viděl fakt pro vlastní potřebu něco. No. Dáme si trička. Trička dělá Martin, to je druhý Martin, co tady občas chodí. A ten já je drahý. Taky udělal dvě tečka. No, tři tečka na vlastní. Ale... Ale co říkáte na tu moji šmulinku? Ukáž. Chybí ti tam výraznější světlo rozhodně. To by to mohlo víc zvýraznit. Já to jako sleduju průběžně, jak to děláš. Světlo. Jako z jedné strany světlo, myslíš? No, tak jako je to takový nevyvážený. Nemáš tam nějak moc temný stíny, ani moc světlý světla. Je to takový placatý. Řekni no. Si, odkud udělej si šipku na jedné straně, odkud půjde světlo. A pak na všechny ty místa, kam to světlo by nejpravděpodobněji zapadalo, dej světlo. A ono se to trochu... Nebo co myslíte vy? Jo. Přesně tak. Já teďka to žlutý světlo musí nějak dopadat. Co tam píše? Fucking? To je něco z fucking. Jak? Fucking light from heaven. Yeah, from here. No, já třeba bych zvolil světlo spíš jakoby ze spodu, protože to by potom dodalo trošku víc démonicity. No jo, a já jsem chtěl dělat takovou ksežrání rostomilou, chápeš? Jakou? Ksežrání, sexy. Jo, ksežrání, jo takhle, aha. Tak to jo, tak to potom jo. Ale taky dej mašličku. To pomáhá. Mašličku, jo. Nebo nějakou roztomilou náušnici. Už na to makám. Roztomilou náušnici do obočí. A do jazyka. To už tam má, jazyk. Aha.
potom ještě takový ty, jak se to jmenuje, no takový ty různý kovový předměty, co jsou pod kůží a zároveň trčí ven z kůže. Teď má nose. No to je taková klasická houšnice nebo kroužek, ale myslím, že Luis Rojo to tak strašně rád vždycky používal. Ale můžeme si to scrollout a něco ti do toho načmát. Jo, to můžem. To ne. Máme. Co? Můžem? No, my ti to trošku sprzníme. My ti to sprzníme. Už je sprzněný do. Třeba ti to pomůže. A ty vidíš, co myslíme, co bychom udělali s tím, co bychom neudělali. Mně to teda pomáhá, když do toho někdo jiný čmáře. Kecá. Ne, chci ti to jenom způsobit. Jo, strašně mi to pomohlo a potom skončí hangout a dělít. To jsou volové. Já vole, jak na základní škole, vole, doslyší, ty bych furt musel čmářit. No, zase nevím, jak se to skaluje. Jen ti to spluzním. Staň to na obce. Když tak, kdyby se ti to zdálo moc neetický, tak si řekni. Co děláš? Co děláš? Myslím, že mě jasně řekl, že nešajte na to! To je moje! Co? Už maluju v tom. Já ještě ne, ale... Mám tomu hlavně chybí strašně, strašně moc sluch. Co ti chybí? Třeba i tělo. Tak si hraje, ne, s tím světlem, kejma. Kdo si hraje, nezlobí. Dobře, no, ale já si to udělám podle svýho ze zvrchu. Jasný. Já to dělám ze zvrchu. Kokotí, že? Čmářou ti do obrázku.
boží, to se mi líbí. Co se mu líbí, já jsem to vlastně musím překliknout. Jako líbí se mi čmeka do obrázku cizím lidem, to jsem chtěl říct, jako, že se mi líbí. Holváti. No jo, kamarádi jsme, kamarádi. Jsme pro tebe jen to nejlepší. No. Každopádně. Jinak teda si myslím, že zrovna tady to narůžovělý světlo docela pěkně ladí k té modré pokožce. Jaký narůžovělý světlo? No to, co se tady snažím já vpravit. Aha, dobře ty. Tak to mý světlo je teda pěkně mizerný. Jen. Co já dělám? No, já taky zesvětluju, ale trochu jiným způsobem. Aha. Ale to, co tam předvádíš ty, to z něco vypadá úplně. A jí zapředvádím. Já ti řeknu, jak to vypadá. Že to je originál, potom to předělat s těma detailama, aby to byl kurva průser. Cože, co? No, jak to všechno jako rozmaže, víte, jak potom se zase se ty detaily jako udělat. Já nic nerozmazávám. Nebo přesto dáváš ty, že jo, ale budeš to muset slyšet. Já bych měl taky udělat barevný světlo, když na to tak koukám. Hned to zkusím. Teda zrachu. To je co? To je za stopík. Akorát potom, když už to tam jednou nacpeš, musíš se teda snažit dát jako všude, že? No, konečně zasmalujeme na jedné věci dohromady, všichni. To se vyplatí. Tak to má být. Jo, ale ta barva s tou modrou tak krásně ladí, fakt, že jo, to je úplně super cool.
No a ještě tam můžeme přidat klidně to. Nebo my, teda já tam můžu klidně přidat. A ještě nějaký další světelný zdroj, že ano? Třeba takový oblíbený Rimlight. Rimlight? Rimlight neboli obrysový světlo. Aha. Oblíbená kratochvíle. Okay, ale teď zrovna nevím, z jaké strany bych to přidal. Nějaký super cool světlo, to bude určitě nějaký super cool modrý. Jo, až zábavnější světlo teda než já. No, mám takový. No, takový nezábavný nebo co? Takový hustýho teda nemám. To teda ne, no. Takže jako příště bude nějaká grafická štafeta, říkáte, jo? Jaká grafická štafeta? No, jeden něco takhle stvoří, ale další tomu začnou přidělávat. No. Jeden něco vyrobí a se tomu to zneužije. Jasně, tak to grafická štafeta. Jeden něco namaluje, pošle to druhýmu, druhý něco namaluje. Jo, jako bych já mě to posílal, víte, jo. A ne snad? Jo, ty jsi nás v podstatě do toho donutil. Jo, donutil nás do toho. Všechno popřem. Všechno, co se nám nebude hodit, popřem. Teďka, když jsem to vlastně namaloval, tak to můžu někde zveřejnit, že? Jako svoje dílo. To je krádež, to je krádež. Co? Když něco stáhneš a poupravíš, tak už můžeš. Jasně, takže mě to dovoluješ jako. Ne, to asi ne. Když toho dělám srandu. Já myslím, že to ani takhle nejde. Úplně poupravit, že autorský práva se k tomu stahují stejně, že to se jen tak jako... Maximálně můžeš, nebo musíš napsat jenom, že to je předělávka, takový. A myslím, že to takhle nefunguje. Že to občas bývá s těma autorskýma právama docela... boj. Oho, nevím, že neviděl ani policajti, ale jsem... Třeba zrenderovat snímek z filmu a předělat ho na plakát. Jo, ten je už problematický, no. Ale víš co, ono to je zase, to jsou většinou asi americký nějaký zákon. Tak to bys byl. Nebo v Česku, jak to nám říkal na grafice, to je o pruse. Tohle to zkoušet. A to samý si myslím teda o tady tom, že když namaloval základ ty, tak... se tlemí, ne, ty vole? Co? Jak se tlemí, ne? Až to jsem si jako myslel teď. OK, no. Takže bychom to my publikovat moc neměli, ne? Jako, nebo jako svý dílo. Ani nápad. Ani nápad? Teda to nebudu nikde. Nebo...
No, ten dává světlo ze spoda a z vrchu hmodění. Zajímavý. Asi to máš takhle na přepínání, to já vůbec nemám. No, mám totiž dvě vrstvy. Já to všechno plácám do jedný. Takhle si totiž s tím můžu blikat. No a tímhle tím se dá udělat tutoriál. Můžu z toho udělat animovaný GIF. Jo. To bych mohl. Teda jestli ti to auto nevolí. Ne, to úplně. aby si za náma příště přišel. Říkáš to tak rezignovaně. A mi to úplně nebylové. Dobrá. Smažu to. A už ti do toho malovat nebudu. Nejsem se taková urážetka, alespoň teda doufám. Neukládám to, mažu to. Říkám, že mě je to stejně jedno a tak to nějak dodělávat nebudu. Já si chci vždycky příklad relaxovat. Obohatit svou mysl. Nebo spíš to, co z ní zbylo. Tak doufám, že jsme ti obohatili. Mámo, vidíš, slyšel to. Že jsme tě moc nepopudili. Ty vždycky obdivu někoho, kdo dokáže dělat ty vlasy. No, ale ty. Vlasy, to je boj. No, tak asi tak. Prostě dvě světla. Tak ukáž. No tak prostě jedno světlo, jakoby z vrchu. To je to modrý. No a ve dne. Tady tohle je to světlo, no. To je zároveň s tím prostě, to je osvětlení ze spoda. No, to je dobrý, no, jako k tomu ohni, vidět to bylo dobrý, jako v noci, ale říkám, když děláš něco za dne. Ze dne? Hmm? No, asi to bude denní. No, je žůj nohama, to jsi nepoznal. A je svítí slunko. Proto jí tak, ty vlasy taky tak tečej dolů. Když to otočíš, tak bude viset za provaz, za nohy, ze stromu a bude to dávat úplně smysl. Kdybych teda to chtěl dělat za dne, tak bych asi zvolil nějaký světlý sluneční teplý světlo. A co jsem to zmáčkal? Určitě bych výraznil prostě nějaký ty... Udělal nějaký sexy odlesky. Primálně ty tesáky, ty se musí lesknout. Já, ty jsem taky udělal lesky. Jedný lesky. Teda, než jsem to smazal.
Ale jde to, a to, že to je z hlavy, tak to jde. Ještě teď mě tak napadá, Martine, jak jsem tam viděl, někdo ti komentoval ten portrét, co jsem maloval, ten tvůj, jak tam psal, že si máš dát příště méně rtěnky. To bylo pravda. To jsem měl taky záchod smíchu, když to tam napsal. Si to sejdeme hezky, ořezaný. Bubáci, jsou to bubáci. No nevím, to denní světlo, to mě tak moc jako asi nevyšlo dobře, nebo to se mi tak nepovedlo. Já si myslím, že to bylo takový složitější, ale on jako, no, když se podíváš na nějaký... Já jsem udělal hodně toho denního světla na uchu. Tam se to podle mě pěkně vyjímal. No, tam se pojďte nějaký takový ty loading screeny, tyhle přímovku. Tak oni taky mají do toho detailu vychytaný, jo, ale přesně jak říkal, tak stíny a světla tam mají docela brutální. No. Jestli člověk se tam asi nesmí bát, to... No. Hele, 11 hodin, myslím, že asi půjdeme spát, co? Tak já myslím, že to bylo nakonec hodně fajn, že jsem se toho dost naučil. Viděl jsem, jak děláš světlo. Já si taky myslím, že to bylo docela dobrý. Ty se to s nám kouli. Kouli? No, moci. Kouli. Mám obrázek, co pěkně vypadá, když ho mám oddáleně. Víš, jak dlouho to bylo? 2,5 hodiny? No, ty brdo. To je skoro hodinu a půl, jenom jsem to maloval, když myslím ty kokotiny kolem. Teda, pamatujte, že jsem tak vulgární. Jo, tohle se mi povedlo, to vypadá líp, než... Možná bych měl ten obrázek do té deskovky zahodit a namalovat do celé znovu. Já si to štěl. Nemá se mi dát cigárko? No, asi určitě, a pak si asi dám nějaký tanky. Nějaký ten co? Tanky. Jo, tanky. No, rozhodně ta tvá... Trolice je zábavná. Jo, trolice je zábavná, s tím se dají dělat věci. Když připravíš něco podobného, tak ti to taky nasvítíme. Malujem. Jo, tuhle, připravte si něco sami. Náhodou mně přijde, že je to fakt jako dobře vymodelovaný, že právě to světlo mi na tom šlo udělat celkem snadno, že jako fakt klobouk dolů, že z hlavy prostě udělat tady takovou formu, jako že to je hustý, no. Taky mě to přišlo fajn. Tak jo. Ty jsi tam vlastně nedělal nikde žádný konkrétní světlo, ale modeloval jsi to. A nám se tam potom to světlo dávalo hrozně pěkně, no. Takže budu dělat takové projekty, jo? Ještě nějakého programátora a můžem si najmout, nebo udělat něco jako lolko. Jo? Lolko.
Myslím, že za pár dnů by se měli dokázat velký výběr hrdinů. Jo, jo. To by si šlo. Tak dobrý, já to asi vypínám a jdu teda spát, nebo co? Vítra do práce, pátek. No. Tak jo, tak díky za účast dneska, bylo to super. A příště zas. No. Já taky děkuju. Jo, mějte se, čau. Tak ahoj.